Okay. Jsem z hladní série a z toho zlem je. Nesedím s výkresem, já nepovedl jsem se. Jsem z hladní série, z eBay k dostání a z toho zlem je. Nikdo mě neschání, procesně neschopný, není mi podobný, budou mě šrotovat, že na světě dělám jen vola. Co když to každej takhle má, že ze vzorem si nezadá, odchylku v toleranci skrýt a dál v poklidu si žít. To bych chtěl, no tak to bych chtěl. Příručky pro matky, články o výživě, diáře na zmatky, to nic neříká mě. Knihy o rozvoji skončily na hnoji, lepší to nebude, vypadne osudé. No ne, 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 nebude, ne, nebude, nebude, ne, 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 nebude. Dokonalost sama, jsou lidi kolem mě, ti totiž všechno ví, co Google napoví. Ti snadno vysvětlí druhým, co je špatně, když nikdo na názor neptá se v zásadě. Co v magazínu čet, na to je expert hned, dokument na dvojce, zblbce na vzdělance. Co když to každej takhle má, že se vzorem si nezadá, odchylku v toleranci skrýt a dál v poklidu si žít. To bych chtěl, tak to bych chtěl. Chtěl bych tě požádat, abys žil a nechal žít a neprudil. Choď taky do klidu, celou svou rodinu, všem nám tu bude líp, když budem k sobě toleranci mít. Jsi totiž stejný jako já, proč víc tolerance nemáš? Proč mi říkáš, jak to má být, když o tom sám stejný prd víš? Jsi totiž stejný jako já, proč víc tolerance nemáš? Proč mi říkáš, jak to má být, když o tom sám stejný prd víš? To bych vědět chtěl, bych vědět chtěl, to bych vědět chtěl, bych vědět chtěl, to bych vědět chtěl, bych chtěl po světě moc.